Zdravíčko lidičky, za mikrofonem Maser.cz. Omluvte mě, toto video dělám poprvé a doufám, že se vám bude líbit, i když budu koktat a všelijaký věci. Chci vás upozornit na to, že tady si můžete docela vydělat jakože peníze na skinech. A pokud použijete můj promokód, což vlastně mám tady, zadáte ho sem, semhle, jo, tady dáte můj promokód, tak dostanete vlastně 1 euro a z 1 eura já jsem udělal profit, hned vám to ukážu, sakra, kde ono to je, už 1001 korun, 1001 dolarů, takže můžete mi věřit, já jsem tomu sám nevěřil, já už jsem tady protočil dneska 3 eura, který se mi vrátili, na kterých jsem vydělal, protože tady máte i... Ježíš, počkat hned, referál historii, já to najdu hnedka, ale aby to nebylo tak, jakože, pojďme si vlastně, jak jsem toho docílil, je to úplně jednoduchý. Toto je moje oficiální stránka a co musíte udělat, pokud vlastně dáte ten můj promokód a referál link, tak dostanete vlastně, to euro, jakoby euro, no prostě dolar, to je jedno. Pak další věc, můžete tady, já bych vám to ukázal, snad to. Tak, pak pokud si přidáte, jo, pokud si přidáte vlastně nick za svůj, jejich, jakože farm skin, tady to, přidáte si, do svého niku, tak budete moci dostávat zpět prachy, tady je ten cashbash. Jo, tady to mi neschválili, protože já jsem to dal, smazal jsem vlastně farm skin, tak nebyla reakce žádná, tady je to všechno v pořádku, tady mi to prostě vraceli a ještě tady se na některé věci čeká, něco je vyřízený a tak dál. A pak tady máte ten denní bonus, záleží, kdy si ho otevřete. Může vám spadnout z tohohle cokoliv, jo. A což je docela dobrý. Mě nejvíc spadlo zatím, já nevím, jestli tady je nějaká historie. Jo, je tady historie, zatím 5. Dneska mi spadlo 2. Jo, bonus, vidíte? Otevřený. Toto je bonus, který vám ještě vysvětlím, a což musím zpátky, jo, ještě zpět, a tak, a kde pak to je, moment, já si musím, no to je jedno, pokud si tam přidáte někde tady jakože za jeden týden, kolik se otevře beden, tak dostáváte ještě bonus, mně se to podařilo vlastně podařilo se mi to jenom chvilinku, na 4 bednách, takže já jsem vsadil na, myslím, jo, tady na tu vsadil jsem. A každý týden se to mění, pokud někdo otevře víc beden, tak z toho máte taky jakoby profit. Já z toho profit budu mít akorát 10 centů, nebo půl eura. Vy z toho budete mít vlastně z toho promokódu, aby se k tomu vrátil, tak budete mít vlastně euro. Tak, jdeme si otevřít, jak jste mohli si všimnout, pokud jste se dívali, mám tam dokonce i drahý. Jdeme si jednou otevřít tu čístu, kejsku prostě bednu. A co myslíte, že padne? Tím se s váma rozloučím a pak se podívejte, jestli budete chtít, tak použijte můj promokód. Budete na tom vydělávat taky. Já už jsem si na Steamu vydělal docela taky dost a tady taky dost. Dá se to i poslat vlastně na G2, bečka tady... Když to dám G2A, tam to můžete taky prodávat. Pak se to dá vlastně prodat. Tady pokud to, tak budete myslím muset dát pak 1 euro, ale to kecám. Já jsem nedával nic. Jo, počkat, kolik je minimum. Outfound, jo, tak 3 dolary, ono to moc není. Ale já jsem tam dal 3 dolary a vytočil jsem tady takových skinů drahých. Tak co, padne shit, nebo karambit, to by byla prdel, ne? Oh, do glock, no, tak jo. Tak jo,
moje dropy. Ještě vám ukážu, co jsem tady vlastně všechno vytočil, jo. Nejdražší je, myslím, tohleto. Ne, měl jsem tady, myslím, i něco dražšího. Tak bych vám ukázal ještě jednu stránku, to je něco podobného, jenže tam je to, že musíte dát skin do depozitu, tím pádem jakoby ho dát si své skiny a tam by padnul karambit, bajonet a takový, ale tomu já nevěřím, protože já už jsem tam jednou dal, jenže ten trade musíte přijmout rychle, jinak ta stránka vlastně udělá pápa, takže všechno dělejte v prohlížeči. Tak jo, díky a pokud fakt chcete vydělat si nějaký skiny a pěkný skiny za 29 centů, nebo já nevím jak, dolaru, půl dolaru, čtvrt dolaru, penny, no to je jedno. Jo, tohle to mi padlo i ve Steamu. Tak klikněte na můj promokod. Tady vám ho ještě ukážu. A teda klikněte na referral. A tady promokod. A promokod se dává semhle. Takže když dáme jakoby found, tady promokod a hned po chvilce se vám připíše vlastně 1 dolar. No a já z toho budu mít provizi 5 a vy z toho budete mít asi 3% ze začátku. Díky, že jste schlídli video až do konce a díky moc. Těšte se na videa. Pokud bude zájem, tak udělám ještě jakože něco podobného. Vím kde.